Minulý díl jsme tak trošičku nemohli pokračovat v hlavním příběhu, protože se mi tam neukazovala mise. No ale nějak jsem to spravil a konečně můžeme pokračovat dál. Tak jdem na to. Vidět u dalšího videa zase z úžas nějakových v Minecraftu a dneska lidi všimněte si tamhle za mnou, už se nachází hezky podkopávač a já se to strašně těším, protože ty kráso, tady už konečně uvidíme, jak to dál bude pokračovat a to mi připomíná, že jsem opravdu chtěl podívat konečně na ten film, no furt jsem se to nepodíval. Dneska se mrkneme na tuhletu misi, ten podkopávač už tady na nás čeká. Já jsem na to strašně moc zvědavý, ty kráso, jaký to bude, jak v podstatě ta mise bude probíhat. Ty kráso, podkopávaček, on tady prostě fakt na péra čeká na to, než ho, co to dělá, on má nějakou ruku, jako zbíječku, ty kráso. Ale jsem na to fakt zvědavý, jaký to bude, protože ne, že ne, to bude docela dost velká hlavní mise, takže doufám, že se vám bude velký líbit. Pokud ti ho dejte like, mrkněte se, když tak samozřejmě do popisku videjka na můj merch, anebo se, když tak mrkněte na můj Instagram, hoďte mi tam follow, budu strašně moc rád a my už jdeme teda konečně na to, jdeme na toho podkopávače. Kopávače. Čau, kámo. Samozřejmě mi se nám musela načíst a heleme se, co se tady sakra začíná dít. Oh, what the fuck, takhle vyjel. Ježišmarja, to je cool. To je cool. Bude... VTF, on má, že přesně řekl tu scénku, no, tu věc, co říká právě i v tom filmu, to je hodně cool. OK, jdeme se to vrhnout, my jsme instantně vlezli na ten jeho vrták a teďko jsem fakt zvědavý, co budeme dělat. Počkej, my má jedeme s tím vrtákem, mi chceš říct, anebo budu já v tom vrtáku. To je cool, kámo, jak je to zpracovaný, to je neskutečný. Jehle, podkopávač je tady. On to nechal všechno vybouknout pod tím. OK, dobře. On chtěl vykrát vlastně tu banku, teď si na to vzpomínám. Vlastně tu banku takhle hodil právě dolů a teď si otevřel tady tohoto a jde to tady kompletně vysát ty bankovky. Jaj, dobrý, tak musíme ho teda samozřejmě nějak zastavit, jo? Nesmí vysát všechny prachy všech možných lidí, jo? Ale, jsme tady! Vážně si vzal teďko malej vrták a uteče mi? Jako vážně, kámo? To není moc dobrý. OK, ne, počkej, já mám rovnou hned jako boss battle s tím podkopávačem. To si děláte ze mě srandu, ne? No, dobře, tak jo, jdem porazit podkopávače. Nevím, jak ho mám porazit, jako doma na fera, prostě on má po něm házet různý věci, nebo... Já jako fakt nevím, jo, vidíte, Jitko, on asi nejspíš vyleze. Kde je? On je pode mnou! OK, vezmu si auto. Kde je? Kde je podkopávač? Tady je, hele. OK, hodil jsem to po něm, tak pojď. Počkej, ještě, já musím asi hodit po něm vždycky ty věci. Nic jiného bohužel asi teda jako mi nezbývá. Když mám úplně hází ty peníze. To si dělá ze mě srandu, ne? Dobře, tak jinak, ani tu ultimátku nedám. Dobře, tak dáme tenhle útok. To jsem mu teda taky neubral. Počkej, auto. Šup, to auto si vem. Hoď to po něm. No. Jako, možná mu to něco ubralo, těžko říct, fakt teďko nevím, on zase odjíždí, jasně. My se musíme teďko tady samozřejmě zase vyhýbat všem možným teda padajícím věcem a už mám připravenou ultimátku lidi, takže když taky použiju. A stejně hustý i tam ten vrták, jak tam prostě na Ferrari čeká, to je mega cool. Hele, chce vylézt ven? Kde? Pode mnou! Kurňa, musím se dát fakt pozor, jo, aby nás tady prostě nedostal. A přiznám se, že teda ten boss battle je daleko lepší, než teda byl s tím Omnidroidem. S tím Omnidroidem to bylo takový hrozně nadlouho, ne že ne, takže tohle je docela dost jako zábavný boss battle, konečně. Takže hele, hop, bum, hezky jsem to hodil po něm. Ještě bych potřeboval jednou tu ultimátku, ale potřeboval, aby se mi nabila. Hele, je mu nová naféra, před chvilkou došly peníze, to bylo docela jako hustý. Hele, pojď ultimátku a bum. Let's go, už má teda opravdu hodně málo, takže si myslím, že za chviličku bychom ho měli zvládnout. Teď se zase musím samozřejmě vyhýbat zase těm jeho útokům a tomu, co jak tady neustále furt na nás padají nějaký ty věci. Takže, a ultimátka je ready, dobré. Vylez nahoru kamaráde, šup, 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 vylez, já si tady hezky tady s tebou budu hrát ještě. Jako musíme ho nějak porazit, hlavně já jsem potom zvědavý, co se teda rádě potom bude dít dál, jo, ale bum, nice. No, to jsem mu moc jako teďko neubral. Hele, hele, fakt už jsem kousek. Potřebuji auto hodit po něm, rychle. Vydání si auto, hoď to po něm. Bum, a mám ho. Nice. Tak teď jsem zvědavý, co se teda rádě bude dít. Pozor, on si vyjel. A co teď?
Počkej, neříkej mi, že já budu muset zmlátit. No vypadá to na to. Já teď musím zmlátit přímo jeho. Ježišmarja, teď musím přímo já proti němu bojovat. No to si se mi děláte srandu, ne? OK, ultimátka, boom. No já mu teda moc jako neubírat, to jsem teda víc ubíral teda tomu jeho vrtáku, jo. Tohle bude na hodně dlouho. Wow, tyka se, já mu vůbec si neubírám. Tak prosím vás, dejte, držte mi palce lidi, jo, aby jsme ho teda samozřejmě zvládli, protože jestli to potrvá takhle extrémně dlouho, tak potěš pán Bůh. No bohužel to teda zatím teda opravdu vypadá na to, že to bude ten boss battle extrémně dlouhej, ale tak jako co se s tím samozřejmě dá jako jinýho dělat, jo, já to teď prostě budu muset furt neustále teda jako flákat a budem ho muset teda samozřejmě dostat, takže hele, ultimátka. Let's go, pokračujeme dál. Ale je dobrý, že ten jako underminer, nebo teda ten podkopávač, jako dá se, jak to říct, odflákat, jakože hodně krát prostě tady můžu takhle normálně furt neustále jenom flákat a on prostě stojí na místě a jako nechá se mlátit, jo, takže to je trošičku jako výhoda, jo, vidíte sami, že je tohle, já teďko furt neustále do něj bouchám a on jenom stojí na místě a nic jako v podstatě nedělá, což je fakt super. Ale víceméně já si myslím, že za chvilečku už bude konec, jo, všimněte si toho, že opravdu ty hápka nahoře mu ubejvají jedna radost, takže já jsem za tohleto strašně moc rád, že to jde celkem jako rychle, že mu teďko na mě hází ze svěci, tyjo, hustý. Tak pojď, ještě pár hitů. A máme ho podle mě jako z krku, jo? Ultimátka, šup, nazdár, boom. A fajn kousíček už. No, kámo, fajn kousek. Pár hitů a je po něm. Dělej, domlaď ho už. Domlaď ho. Posledních 2-3 hity a mám to. Konečně jsme ho porazili. Ježišmarja, jako fláknu do toho, ne? WTF? Dobrý no, počkej, a on teďko vlastně moc tohle se spustí a ono to teďko pojede samo o sobě, já jsem na toto úplně totálně zapomněl a on mu vlastně unikne, že jo? To je hodně špatný no, takže dobře, podkopávač uniknul a já si myslím, že na 100%, já jsem si myslel, že ještě budu muset zastavit právě tady ten vrták, no evidentně asi nebudu muset, nebo já nevím. No podkopávače máme teda evidentně asi z krku a teďko máme prý následovat zase znova kompas, abychom teda mohli pokračovat proti boji, proti k tomu Screen Slaverovi, což to se nám teda teprve jako začne jako teprve ukazovat. Takže já si samozřejmě vezmu právě jako auto a jdem asi proti tomu Screenslaverovi, nebo nějak teda to prostě započnem. Je mi teda jako hrozně přijde divný, že jsme teda opravdu jako nebojovali proti tomu podkopávačovi úplně, jako že jsme jako nezničili právě ten jeho, jeho vozidlo, víte co, prostě ten jeho vrták, nevím, přijde mi to taky trošku divný. Nicméně, co je to tady? Tohle je evidentně možnost, jak bojovat proti tomu Screenslaverovi, takže jdem se to vrhnout. Hele, už se nám evidentně tady načetla nějaká ta cutscena, takže jdem se na to mrknout. Já si myslím, že tuto misi bychom právě mohli zahrát právě za tu elastičku, už jsem z toho důvodu, že i v tom filmu tam ta elastička takhle hned jako je, takže mohl bych takhle teda za ní teda potom hrát. Oh, neříkej mi, že ona bude jakože špionka. Dobré, hodně cool. Švába takhle totálně lítá jak magor. Tohle je cool. Jak to úplně dohledá nějaký ten signál, to je tamhle nahoře, to nevidíš, ten, tu modrý, jak tam prostě někdo, evidentně někdo je. Vytáhni se nahoru, ano. A evidentně budeme někde vevnitř. Jo, takže jo, počkej, já teďko mám teda pana úžasňáka, což já teda nechci. Takže, máme tady teda paní úžasňákovou elastičku, no a jdem teda evidentně asi porazit všechny ty lidi, protože nic jinýho mi mu teďko teda jako nezbývá, bum. Pěkně a flink. Ty kráso, ještě grapple. Jo, počkej, vlastně ten grapple jsem, to není vlastně útok, že jo, já jsem na to úplně totálně zapomněl. Tak, dobrý, hele, další. Máme teda všechny hotový, skvělý. My můžeme pokračovat teda dál, nevím, jestli teď jdu teda správným směrem, ale budu doufat to, že asi jo. Jo, ale, ježiš, další lidi, to není moc dobrý. Kolik vás tady je, kurňa? Dobře, vás budu muset všechny dostat asi nejspíš na jednou, jo, tak to je takový docela jako napěst, ale co se dá s tím jako asi jako jinýho dělat, asi jako myslím si, že asi nic, ale dobrý, já už vlastně jenom pomlátím a mám to, skvěle. Hele, já mám vlezu asi do toho, tak asi ne, tudy ne, tak nevlezem, tam tudy prostě půjdeme po schodech, jo, má na féra po schodech a věřím tomu, že tady zase na někoho narazíme, tady už máme zase další dva lidi, tamhle je další člověk, já nechám, aby prostě za mnou šli a potom je dáme všechny najednou, protože to bude to nejjednodušší, ne že ne jo, ježiš, další lidi, tak jo, pojďte všichni.
Pojďte všichni, tady na vás hezky vidíte tu ultimátku. Pěkně. A ten flink, nebo co to je, jasně, ještě můžu jednou. Pěkně. Toto na mě extrémně dobře působí, tohle je velmi dobrá věc. Hele, dobrý, dostal jsem je kompletně všechny a musíme jít momentálně teda zase o patro vejš. Tak se jdem tam teda dostat. Máme tady další lidi, jasně, pod jeho nadvládou, dobré. Tady budou určitě asi nějaký další, zase se určitě nějaký vyrojí z toho výtahu. Už to úplně tady vidím, no jasně. Jak kdybych o tom teďko nemluvil, že jo? No dobré, no tak pojďte všichni, jdu vás tady všechny zmlátit tou ultimátkou a potom rovnou i tím flinkem, protože ten flink je opravdu jako dobrý, to je opravdu jako dobrá věcička. Už jel kousíček, tak a máme to hotový. Skvělý, tak jdeme zase ještě opatrovejš. Prostě musíme se dostat úplně totálně až nahoru a toho screensavera nějak porazit. Já mu říkám vždycky furt screensaver, jako kdyby si ukládal obrazovky, a on to je screenslaver, protože on vás ovládá právě pomocí té obrazovky. Což je docela jako na jednu stranu docela zajímavé, že to takhle jako v podstatě udělali. No, pojďme na to, teďhle ty všichni teda nějak dostaneme, děkuju. A tady už máme teda nějaký finální dveře. Ha? To je jeho doupě. Co tu teda teď najdem? OK, tady mám nějaký televize. To je... Oh. Dobré, tak teď jsem se trošku jako lek, ne, že ne? Dobře, pojďme pokračovat teda dál, doufám, že... Až tady musí prat věci prostě ze shora? WTF, proč? Proč to takhle tady musí děsit? Ha! Já jsem to úplně totálně věděl, že to spadne dolů. Dobrý, tentokrát jsem se nelekl, tady o co, že spadne zase nějaká další krabice, nebo něco takového, ne? Neděje se tady vůbec nic teďko, to je taky trošku až jako podivný. A... Co to je za zvuky? To byly Oh! Už si myslím, že to zase padá. Dost divný zvuky tady máme, proč jsou teď ty oči? Oni mě sledujou! Tak to je hodně děsivý. Ne, že ne. Jsme tady. Tady určitě... Počkej, to jsou nějaký ty brejle. Oh! To si děláš srandu. Já ho musím porazit! OK, jdem porazit lidi screenslavera. Musíme ho nějak tady dát, musíme ho prostě porazit. Ale nevypadá to, že by to bylo nějaký extra jako asi zase těžký. No, ježišma, teď nevidím ani prd. Kurňa! Dobré, pojďme. Vup, jdeme ho prostě porazit, jo lidi, držte mi palce. Já si myslím, že bych to měl úplně totálně v pohodě stihnout, zvládnout. Takže by to neměl být žádný extrémně velký problém. Hlavně jak to tak vypadá, tak samozřejmě jako ten podkopávač nebo Omnidroid, tak má to samozřejmě jenom nějaký určitý daný jako útoky, takže nejsou tady žádný jako nějaký extra velký překvápka, což je na jednu stranu možná dobré, ale možná by to byla celkem sranda, kdyby tady nějaký překvápka byly, no. Bohužel nejsou. Už se s ním teda konečně blížím ke konci, teda ne, že ne, je docela jako silnej, docela už jako hodněkrát je tady jako zabil, ale tak díky bohu za to, že vlastně v podstatě tady je totálně jako jedno, jestli vás zabije nebo ne, protože na tom vůbec totálně nezáleží. Za to jsem fakt jako hodně rád, ale víte sami, že opravdu zbývá opravdu jako hodně málo a bude už konečně po něm. 2-3 hity a je to hotový, pojď sem, dělej, mám ho! Konečně. Takže teď jsem celkem zvědavý, co se teda rádně bude dít dál, jasně, my jsme tady teda nějak jako dodělali. A co teď, on nás sebral nějakou tu jeho tyčku, on nám zdrhne! To ne, já už to právě vůbec totálně nepamatuju, jak to právě pokračovalo. Za ním furt ještě neustále běží, dobrý. A vytáhla ho ven. Oh, OK, tady je už tady policie. A oni teď možná vlastně přijdou na to, kdo to teda vlastně byl, ne? Hele, Screenslayer defeated. Skvělý. Porazili jsme ho, no ale co se vlastně teďko bude dít dál? Dobrý, evidentně se mi to teďko teda konečně načetlo, ale nenačetla se mi zatím žádná další jiná mise. Takže co teďko? To mi neříkej, že je kompletně všechno, kámo. To mi fakt neříkej, protože, no evidentně asi je. To tady vůbec už nic jiného není v této hře. Hej, to mě celkem jako reálně teďko vytáčí. Jako chápu, že tady teda samozřejmě jsou nějaký ještě minihry, jo. Jakože ty random prostě na té mapě to můžete hledat, ale to nebylo nijak extra jako záživný, to jste viděli minule. Hold, to se dá jako asi dělat, vypadá to, že tohle je asi jen všechno z té mapy, co se týče nějakých hlavních příběhů, což je teda za mě hrozná škoda. Mohli tam dát prostě i další nějaký ještě jiný věci, co se týče třeba jedničky a takhle, ale jako co se dá už dělat, že jo? No já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, pokud ho dejte like, já se schválně ještě mrknu, když tak nějaký jako videjka u někoho jiného, jestli náhodou tam třeba ještě něco se neskrývá, třeba se mi to jenom neukazuje, takže bylo by to super.
Ale to bude dneska všechno, vy se uvidíme příště a zatím čus.